Malebná vesnička Pístov nedaleko Mariánských lázní se kromě nádherného kostela může chlubit i ateliérem Mariánsko-lázeňského akademického sochaře Vítězslava Aibla. Tohle to byl statek a já jsem vlastně si z toho udělal ateliéry, mám tady, dělám tady kamen, sekám z kamene, ze dřeva, že třeba z betonu nebo z umělých hmot, tak taky to dělám tady. Po studiu na umělecko-průmyslové škole v Praze dostal první zakázku z kamene vytvořit rodinnou sochu do Chodova u Karlových Varů. A ten kamen, když mi to sem přivezli, tak měl 19 tun. A to jsem u toho byl jak trpaslík. Pro práci s kamenem potřeboval dláta a tak si zařídil vlastní kovárnu. Takže si dělám dláta sám, kalím si je všechny, takže to, co jsem potřeboval k té práci v kameni, si dělám tady. V centru Mariánských lázní má další ateliér, kde modeluje, kreslí a dělá návrhy. Tady se modelovat nedá, tady vlastně si jenom sekám z kamene. V poslední době tvoří ze šamotové hlíny ve vlastní elektrické peci, ze které vyšlo už hodně obdivuhodných děl. Jedna z těch takových větších věcí je vchodový planej v té nad vchodem v restauraci ve Skále. Tak tam jsou ty koně, jak vezou pivo. Jeho soch a desek rozmístěných po Mariánských lázních už je tolik, že je sám ani nedokáže spočítat. Horníčka mám na svobodě, jako hlava, takový nádherný nýce je tam. Tu jsem samozřejmě nedělal, to je stará věc, a tak, ale moc se to tam hodí. No a potom jsem dělal pár desek bronzových, jako Freuda. A hlavu Wagnera vlastní hotel, který ji doposud nezaplatil. Mají v hotelu a nezaplatili mi, takže to je taková jako věc mimo. Dívčí akty v životní velikosti patří k jeho nejoblíbenějším. Ta je u Ferdinandky. Ta jedna s tou kytičkou už byla taky poničená, taky jsme to dávali dohromady. No a potom byla na kolonádě to léto, taky v životní velikosti, tak to ukradli. Ta je prej někde v Německu. Mariánsko-lázeňskou kolonádu zdobí dívčí torzo, nedaleko za kostelem stojí dvoumetrový zahradník, stejně vysoká je i volejbalistka u gymnázia. Sochu Goetheho můžete vidět na stejnojmenném náměstí. Sám si velmi cení bysty národního umělce Vladimíra Peška. Ten je v Národním divadle a s tím se opravdu chlubím, protože tam se dostal málo do Národního divadla, tak tam je mírně na životní velikosti. Uprostřed Sokolovského náměstí na zdi budovy je umístěna deska Karla Máje, který v domě žil v letech 1869 a 1897. Další autorová díla jsou v zahraničí na veřejnosti i v soukromí. Když vše dobře dopadne, budou jeho sousoší tvořit tzv. Předsálí kolonády v parku od hotelu Bohemia směrem ke kolonádě. Jako třeba anglický král Eduard VII, jak se potká s Francem Josefem. Což by bylo ohromně zajímavé. Už mám na to škici. Zajímalo nás, ke kterým ze svých děl má autor nejbližší vztah. Je to zajímavé, z těch malých věcí mám nejradši toho hudebního klauna. Ten stojí tady za mnou. Toho jsem dělal v mramoru. K dalším jeho oblíbeným dílům patří i tři žulové pilony na kolonádě, kde je v reliéfu hlava skalníka a výjevy z lázeňského života ve městě. Vítězslav Aibl se prostě svými díly nesmazatelně vepsal do duše Mariánských lázní.